Jak vyzrát na stresovanou pleť? Nejde o nový typ pokožky, ale o nadměrné pracovní tempo, které se na ní projevuje. Stres podporuje proces stárnutí. Stresovanou pokožku očistěte hypoalergenními přípravky. Osvědčené jsou přípravky s termálními výtažky, s kyslíkem a vitamíny. Pomůcky. Pleťové mléko, pleťová voda, vatové tampóny, olivový olej, krémová maska s vitamínem A, sérum s vitamíny hydratační s granátovým jablkem, olejček obličejový s výtažky z květů, bylin nebo citrusů a hydratační nebo regenerační krém. Postup. Za prvé, očistěte pleť pleťovým mlékem a pleťovou vodou dle typu pleti. Za druhé, proveďte masáž obličeje olivovým olejem jemnými krouživými pohyby prstů. Za třetí, aplikujte krémovou masku s vitamínem A, nechte asi 20 minut působit a dobře opláchněte. Vitamin A dodá pleti odolnost a pružnost. Za čtvrté, naneste trojdimenzní koncept, sérum, které dodá vaší pleti vláčnost, olej zajistí detoxikaci a prokysličení a krém hydrataci a regeneraci. Rada. Kosmetická masáž působí jako nabití baterií. Každý večer potřete pokožku olivovým olejem zastudena lisovaným, nechte hodinu působit a odsejte ubrouskem a naneste krém. Trik. Přimíchejte do lžičky kvalitního, vámi vyzkoušeného krému několik kapek šťávy z listu aloe vera nebo melounu. Nezapomínejte, že pleť je živá a stejně jako vy vyžaduje různorodou výživu. Základem péče o jakoukoliv pleť je hydratace, vitamíny, enzymy a regenerace.